den, vítám vás ve Zlíně. Jmenuji se Olga Vaculíková a již mnoho let pomáhám lidem s řešením bydlení. Dnes pro vás mám typickou zlínskou nemovitost, a sice Batějovský čtvrtdomek. Tento, který vám dnes představím, je určený ke kompletní rekonstrukci. Pojďte se mnou na něj podívat. Zaujal vás tento čtvrtdomek, který si můžete zrekonstruovat podle vlastních představ? Zavolejte mi a já se tady s vámi ráda potkám na prohlídce.